zvyšuje a vás jako standardní přepínání pouští na třeba okamžitě. Takže teď tam naskočili úvodní stránka s úvodními videí. A tam máme nejnovější epizody, se rovnou spouští vlastně to, co stream teď má novýho, jedna za druhou, můžete si vybrat to, anebo si vybrat něco jako z ty další nabídky, kde ty v tom prvním řádku máme ty nejaktuálnější videa a dál už jsou jednotlivý pořady, případně pohádky, takže stačí si třeba tady vybrat jídlo SRO a oblíbený díl s výrobou sýru mozzarella v Ústích a sobě chvilky v Ústích. Divák nemusel v tomto procesu vstoupit do žádné aplikace, prostě jenom přepnul na program. Jenom přepnul na program a všechno to jsme odpracovali za něj. Ta aplikace spouští sama, pokud máte televizi, která podporuje ABB TV standard a je připojená k internetu. A přijímá čtvrtý multiplex. A přijímá multiplex 4, přesně tak. Můžete jen pár slov o tom obsahu, jaký obsah diváci na tomto zvláštním programu budou